Like my father's come to pass, 7 years has gone so fast. Wake me up. Aneta Antálková bude studovat hotelovou školu v Jeseníku, obor cestovní ruch. Katka Arabášová byla přijata na soukromou střední odbornou školu Prima Rýmařov, obor sportovní a rekondiční masér. Dáša Bělková zůstává v Jeseníku a bude chodit na gymnázium v Jeseníku. Jakub Blažek si vybral aplikovanou chemii a bude studovat na střední škole logistiky a chemie v Olomouci. Michal Brablý, gymnázium Jeseník. Do Olomouce bude dojíždět také Eliška Čermáková. Studovat bude obor veřejnosprávní činnost na střední odborné škole. Žaneta Diasová bude asistentka. Bude Karolína Mezuláníková, avšak ta byla přijata na střední zdravotnickou školu v Šumperku. Kristýna Pospíšilová zůstává v Jeseníku a bude další studentkou Jeseňského gymnázia. Dominik Srněnský bude dalším spolužákem na středním odborném učilišti strojírenském a stavebním, obor strojní mechanik. Tuto školu si vybral i Tomáš Strýček, ovšem jiný obor stavebnictví. A posledním budoucím studentem z této třídy na gymnáziu bude Petr Tovaryš a Nikola Walterová si vybrala hotelovou školu Vincence Priznice v Jeseníku, obor cestovní ruch. Vážení rodiče, vážení učitelé, vážení hosté a milí spolužáci. Za 9. B se dnes s vámi rozloučí Nikola Walterová a Kateřina Arabášová. Nejdříve bychom chtěli poděkovat učitelům z 1. stupně, kteří nás naučili veškeré základy. Jsou to paní učitelka Kořenková, Minářová, Drahoňovská, Borečková a Sedláková. Já bych chtěl na tomto místě omluvit minimálně paní učitelku Borečkovou, která děkuje za pozvání a omlouvala se, že bohužel už má něco další na programu. Kde mám brýle? Papíry podepsat. Toto jsou slova paní učitelky Smékalové, které děkujeme za výuku matematiky v 6. třídě. I když nám paní učitelka Konečná celou dobu říkala, že jsme nejhorší třída ve škole, snažili jsme se ji přesvědčit v hodinách občanské výchovy v 6. třídě a v hodinách anglické konverzace, že opravdu nejsme tak špatní. A protože nás neustále přesvědčovala, jak je Amerika nejlepší, zvolili jsme písničku Kaťuša. Děkujeme paní učitelce Martině Konečné. Druhou polovinu naší předsmrtní cesty. Za snahu 2. To jsou slova paní učitelky Gajdošové, která nás učila jen v letošním školním roce předmět Člověk a zdraví, němčinu a výtvarnou výchovu. Děkujeme.
Za hodiny chemie a za výuku chemických prvků děkujeme paní učitelce Janě Krčmářové. Děkujeme za čas strávený na vodáckém kurzu paní učitelce Grosičové. Vypněte ta nevhodná videa, raději si zaspíváme. Děkujeme paní učitelce Činčalové za hodiny hudební výchovy. Za hodiny chemie děkujeme paní učitelce Prokopové. Paní učitelka Mlynářová byla ta, která i přesto, jak jsme jí štvali 6. hodinu, tak nám pomáhala rozhýbat naše líná tělíčka, proháněla nás na kolech na cykloturistickém kurzu a také nás naučila gavariť parusky. Další, komu chceme poděkovat, je pan učitel Šuška. Jeho historky z války nás nejednou velmi pobavily a jeho hodiny dějepisu a matematiky byly vždy něčím neobvyklé. A za to vám děkujeme. Já vás nechci otravovat, ale tu angličtinu fakt budete potřebovat. Slova, která jsme několikrát slyšeli z úst paní učitelky Holubové. Za hodiny angličtiny děkujeme právě jí. Za hodiny dějepisu v 7. a 8. třídě děkujeme paní učitelce Janečkové. Spravedlnost na světě není. Jedna rána je lepší než 1000 slov. Závidíš? Závist je špatná vlastnost. Za hodiny německého jazyka a předmět Člověk a zdraví děkujeme paní učitelce Červené. Příští hodinu vás fakt vyzkouším. Děcka, já jsem vám všem pomohla. Zase budete na konci roku chodit leštit kliky, co? Paní Buchtíkové děkujeme za hodiny dějepisu a historky, které byly fakt pravda. Zlatíčka, pojďte, vždyť to umíte. Paní učitelka s vražedným, ale vždy jedinečným výrazem. To je paní učitelka Kročilová, která nás učila přírodopis. Děkujeme. Diazová, co se směješ? Přátelé, nyní se loučíme s paní učitelkou Šrérovou. Děkujeme paní učitelce za hodiny anglického jazyka. Děkujeme našemu bývalému panu řediteli Mrozkovi, na kterého budeme všichni hodně vzpomínat. Vydrž, prťka, vydrž. Dělej ty, stračko. Neštvěte mě, babi jedny. Za důkladné protáhnutí našich lenivých těl a naučení mnoha neslušných slov děkujeme panu učiteli Fellnerovi.
Přineste ty pálky. Bolí mě hlava. Zahrajeme si kulečník. Za hodiny strávené v klubu děkujeme Bláži Krejčí. Za prezentaci s barevnými mráčky, za jeho péči o kytičky, které občas uvadly, děkujeme panu řediteli Sekaninovi. Napíšeme si lehký test. Luky ne. Napíšeme si diktát, na ten se nemusíte učit. Zlatíčka, ten test jste napsali hrozně. Toto jsou slova paní učitelky Chocholové, které děkujeme za velmi účelné hodiny českého jazyka a občanské výchovy. Zároveň děkujeme za účast na našem školním výletu a exkurzi. Hovor sily tázán. Touto větou se chceme rozloučit s naším panem učitelem třídním, který během 4 let prokázal velkou dávku trpělivosti. Chtěli bychom mu poděkovat za všechno, co pro nás udělal, a rozloučit se s ním básničkou, která je dílem naší třídy. Tato básnička pro pana učitele Skřivánka. Od 6. třídy byl náš třídní učitel. Na sešity, přezůvky a omluvenky mučitel. Tabuli nás učil mazat od zhora dolů a bez absence navštěvovat školu. Můžeš hovořit, když jsi tázán, a nebudeš ode mě nikdy kázán. Jsi těžký frajer, Michale, avšak sešity nemáš dokonalé. Hoši, jako já nevím, opravdu nevím, jak vaše chování napravím. Nemám rád nepřítele v zádech, má to pro mě nepříjemný nádech. Chovej se tak, jak se sluší a patří, jinak dostaneš z pracovek za 3. Skonči s prací teď a čekej u sloupu hned. Nešlo by to bez toho vole? Si přece pořád na základní škole. Neruším vás tady a teď. Tohle byl náš pan učitel Skřivánek. Vážení moji deváťáci, vážení moji žáci, vážení rodiče. Za 4 roky jsme s těmito žáky zažili spoustu dobrých i méně dobrých věcí. Já už jsem jim včera, když jsme končili vyučování ve třídě, řekl, jak by se měli chovat. Popřál jim všem na střední škole všechno nejlepší, a zde bych chtěl poděkovat také především rodičům za 4 roky spolupráce a popřát vám, aby vám vaše děti dělali radost na střední škole, tak jako se snažili, a doufám, že dobře ukončili tuto 9. třídu. Ještě jednou děkuji. Také já se připojuju s přáním. Krásné prázdniny, úspěšný nástup na střední školy a tak, jak říkal pan učitel Skřivánek, abyste dělali radost nejen sobě, ale i rodičům. Takže ještě jednou děkuji a loučím se s vámi. Got the words to change a nation, but you're biting your touch. You spent a lifetime stuck in silence, afraid you say something wrong. If no one ever easy, how we gonna learn your song? So come on, come on, come on, come on. You've got the slowest line, so I let your voice be tamed. Baby, we're a little different than
body get away. Come on, come on. I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words dry out. So put it all of the papers. I'm not afraid. They can read all about it, read all about it. Oh, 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 and now we're waking all the neighbors while we'll sing away the blues, making sure that we remember, yeah, 'cause we all matter too. If the truth has been forbidden, then we're breaking all the rules. So come on, come on. I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words dry out. So put it in all of the papers. I'm not afraid. They can read all about it, read all about it. Oh, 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 yeah, we're all wonderful, wonderful people. So when then we all get so fearful, now we're finally finding out.